vážení pánové, milí hosté, dovolte mi, abych vás všechny vítal na 14. ročníku udělování cen Miroslava Ivanova za literaturu Faktu, cen Miroslava Ivanova a města Jaroměř Josefov. Dovolte mi, abych hned v úvodu uvítal rodinu Miroslava Ivanova, paní Hanu Ivanovou a paní Kláru Žíhovou. Dále mi dovolte, abych uvítal starostu města Jaroměř Josefov Jiřího Plepsu. Dobrý den. Udílení cen Miroslava Ivanova za literaturu Faktu a pořadem vás už tradičně dlouhou dobu léta spolu se mnou provází Václav Moravec, který se této role ujme i nyní. Ano, ujme, ale toho uvítáme. Teď ještě jednou jsme se zatleskali. No a pořadatelem je tradičně klub autorů literatury Faktu a město Jaroměř Josefov. Dámy a pánové, vážení hosté, přátelé a příznivci literatury Faktu. Letošní ročník cen Miroslava Ivanova a města Jaroměř Josefov za literaturu Faktu, jak jsem již řekl, je 14. Nepřekonali jsme letos žádné rekordy. Účast nakladatelů, účast titulů, autorů byla solidní. Podstatné je, že literatura Faktu se těší stále zájmu čtenářů, že ji nadále vyhledávají, kupují si. Není to rozhodně fráze, když jako již předtím mnohokrát i letos zdůrazním, že literatura Faktu stále sídlí v čtenářském povědomí, že literatura Faktu je vyhledávaná a o její životaschopnosti nemusíme mít žádné obavy. Je to prostě žánr, ten je v našich představách, snaze i touze po zprostředkování Faktu a fakticity trvale zakotvený. Literatura Faktu je tedy oblíbeným čtenářským žánrem, který je vyhledáván, a proto je proč ho vydávat a také je proč ho v soutěži oceňovat. Kolota vzala na vědomí soupis titulů došlých do 28. února tohoto roku a předběžně eliminovala tituly, které schovávají obsahových důvodů reaskují na ceny či prémie. Dovolte mi, abych ještě před slavnostním předáváním cen předal slovo panu starostovi Jiřímu Plepsovi, který při této příležitosti vám řekne pár přemyslov. V čele s panem Richtrem, děkuji panu Miroslavu Kučerovi, děkuji Romanu Cílkovi, děkuji Honzovi Haladovi. To jsou ti stateční, kterým jsem vděčný, protože mě doprovázejí, i když s nimi nejsem. Ještě jednou mnohokrát děkuji za pozvání a přeji všem krásný zbytek dnešního pátečního odpoledne a příjemné zážitky z tohoto předání cen Miroslava Ivanova. Takže já děkuji Jirkovi za ta vřelá slova, skutečně byla vřelá, děkuji moc. A jen pro ten úvod zahajujeme, a to je to bylo již předtím, loňský rok, opět zahajujeme tady na výstavišti, zahajujeme regionálními cenami Miroslava Ivanova za literaturu Faktu, kterou jsme předtím, před dvěma roky ještě udíleli vždycky v letohranu září každého roku. Takže začínáme. Regionální ceny Miroslava Ivanova za literaturu Faktu. Čestné uznání se uděluje Jaroslavu Vykoukovi za knihu Hnědý mrak nad Kladnem, kterou kdo jiný vydal občanské sdružení Halda v Kladně v roce 2013. A já doplním, že to čestné uznání předá Marcela Přerovská, ředitelka Blitzbergova divadla ze sponzorského města Chlumec nad Cidlinou, a prosím vždy oceněné i předávající, aby předstoupili se a došlo k tomu slavnostnímu aktu. A tamhle u vchodu je známý člen klubu autorů literatury Faktu. Dovolte mi, dámy a pánové, abych přivítal Josefa Pouska, který k nám přišel. Bohužel, bez výpady.
bez kytary? Já jsem, myslím, že tady je hluk okolo nás. A tady jsou tady lidé, kteří milují dobré estetické kýko. Tak jsem si řekl, že vám řeknu pro změnu ze svých posledních básní, co? A také bych chtěl poděkovat oceněným. A chtěl bych říci, že když projíždím při Okládem a nahoru, tak si vždycky spojuji na pana Ivanova, kterému jsem recitoval některé své epigramy před lety. Napsal jsem, já jsem chtěl být vždycky spisovatelem, když jsem byl dělníkem ve Spojení kocelárna. Do 40 let. A toužil jsem potom, abych napsal epigramy aforizmy o blbectví, ne jako o nemoci, ale jako o vlastnostech nelibých člověka, kterým jsem se často v životě setkával. Vždy jsem to pouštěl a vždy to zanechalo jizvu. První svůj epigram, který jsem napsal, blbec nikdy nepochopí, že je blbcem skutečně, pravdu o tom, že je blbcem, blbci říká zbytečně. Krásný. Pak jsem napsal, protože jsem dělal tenhle Míčka Borovského, tak jsem napsal dopis třikrát, nikdy mi neodpověděl. A napsal jsem mu dopis do nebe, milý Karle, buď rád, že ti padla, tady by tvá inspirace hodně rychle zvadla. Až bys poznal politiku plnou faulů, plnou klíček, to by tě huby platné, že jsi slavný pan Havlíček. Pak bys neměl žádnou sílu satirické verše psát, už tě vidím, jak bys prchal, dobrým jsem mu zpátky rád. To byly první epigramy v divadle Semafor, tam jsem také napsal, je zajímavé, že ačkoliv vůl nemůže mít potomků, vymření u nás rozhodně nerozhodně. A teď ve své poslední knížce jsem napsal, říkal jsem to i na určitém místě, někomu se to nelíbilo, ale tak to má být v životě, nemá to být lípání, má to být zdravý optimismus a radost toho, že můžeme zatím říkat, co chceme. Není to vždy pravdou. Politik je umělec, který dokáže vytvořit z abstraktních slibů konkrétní. A pak jsem napsal, protože se můj vnouček ptal, dědečku, oni už jsou dneska vzdělaní, ty mladí lidé, naučili mi zacházet, píšu šetce dvojkou. Mám mobil, který se jmenuje Nokia a nikoli Tokia, jak jsem si myslel. Tak jsem mi ptal, co je to politika. Jak jsem mu řekl, politika s příchodem impotence se mnozí zoufalci dávají na politiku v domnění, že tam dosáhnou postavy. Já jsem ty, chtěl jsem, protože když přijdeme domů, oni ty blbci, to je taková, chtěl jsem říct, že bílý papír jedna z nejnebezpečnějších věcí na světě. Protože kdokoliv na ní může na něj napsat cokoliv. A já věřím, že tady se píše ne cokoliv, ale dobré věci. Je stárnu, bylo mi 2 měsíce, je to vstup do NATO, aby bylo 75 let. Tak jsem si uvědomil, že více a více tíhnu k literatuře faktu. Jako bych se chtěl ještě před odchodem do ráje dozvědět, co tady opravdu bylo, i když vím, že když se píše o něčem, co bylo, tak vždycky tam autor dá polovičku sebe a čtvrtinu z toho, co slyšel, a čtvrtinu pravdy. Teď jsem dopsal svůj životopis, vyjde Euromedie na podzim a napsal jsem předmluvu. Napsal jsem svůj životopis sám, aby ho jednou nenapsal ten, kdo můj život neprožil. Můj syn říct, že to je vlastně parizejský, nevím. Já chtěl bych uvěřit, že svět se v lepší změní, že uklidní se krev, co v žilách zlobou pění, že moudrost bude vládnout nám a ze srdcí se ztratí klam, že pravdu budou lidé ctít a za pokory lidé žít, že chamtivost se změní v prach, že zmizí z duší vleklý strach, že pravdu budou lidé ctít a za pokory budeme žít, že zmizí závist, odlý den, že dokážeme říct dobrý den, že bude přáním velkým všech, nebá se říci, já jsem Čech. Jest.
rozloučit se můžu ještě, já bych nepřed limit. Josefe, ještě budete předávat cenu. No dobře, tak krátkou bázeň. Krátkou bázeň. Napsal jsem na závěr své knihy. Až děti řeknou, čas už není. V domově starých budu snít, jak byly ženský všechny hezký a já jsem bez nich nemohl žít. Život je krásný, až ohaněj. Je krátkej, jak noc od svíčky, byl občas zlej. Však díky za něj, tak nashledanou lidičky. Protože jsem zmiňoval, že člen klubu autorů literatury Faktu Josef Kousek bude předávat cenu. A o jakou cenu půjde? Ano, jde o cenu klubu autorů literatury Faktu a je to v kategorii 4 za publikovanou časopiseckou tvorbu za uplynulý kalendářní rok. A ta cena se předává Heně Bartíkové. A teda Bartíkové. A Martíková dostává od Josefa Kouska. Spolu jsme napsali první knihu Až mi anděle. Petr Spán Pendetek kde měl, tak vznikla kniha, kterou jsem napsal na Áru s Koťovačkama. Ale od té doby jsem napsal já dám, když tak Josefu Kouskovi radši ještě mikrofon. Takže ty anděle jsme napsali spolu tu knihu, pomáhla jsi mi moc. Pak jsem, ano, pak jsem přijel operaci se srdcem, který nás odbyl bypass. Co tady mám ty dráty, tak slyším dobře rádio. Děkuji. A Josef, vždycky tomu, co jsme si povídali, hrál na kytaru a tancoval. Takže to bylo krásný. Já byl veselý chlapec, s mojí ženou, s kterou jsem 55 let, ta mi řekla, já bych měl psát paměti. Jsem rád, že se to nedožil. Děkujeme Josefu Kouskovi. Gratulujeme Heděba. A tím jsme ukončili předávání cen a poprosím o závěrečné slovo předsedu poroty Jana Palaře. Děkuji Václavě za upozornění, blížíme se závěru. Já bych chtěl Václavovi poděkovat za moderování, nemá to lehké, ale zvládli to naprosto perfektně. Ale on je zkušený. Vážení přátelé, než se s vámi rozloučíme, protože už se konec konců blíží i hodina, kdy budeme muset vyklidit sál. A já bych poprosil autory, aby neodcházeli, aby tady zůstali s námi vedle, a respektive my je možná přesílíme někam jinam, tak aby by nás neopouštěli, protože jistě víte, že je k tomu ještě nějaká přidaná hodnota, kromě toho, že jste tady stáli a brali si diplomy. Já bych vás chtěl všechny pozvat na tradiční setkání autorů a příznivců literatury Faktu koncem září v Letohradu, kde, jak už jsem mluvil o tom, že jsou tři ceny, my máme dvě, tradičně budeme udělovat mezinárodní ceny Egona Erwina Kische. Chtěl bych ale ještě, než se rozloučíme, předat slovo předsedu Kaufu Karlu Richtrovi, který krátce ještě něco řekne. Dámy a pánové, mikrofon si vezmu. Mikrofon. Dámy a pánové, končíme tuto literární akci. Miroslav Ivanov, který před více než 20 lety založil klub autorů literatury Faktu, aby se prokázalo, že literatura Faktu není jen druhem populárně vědné literatury, ale že to je žánr literatury umělecké, který zároveň se sdělováním Faktu spojuje úsilí o estetický zážitek čtenáře. Myslím, že Miroslav Ivanov, jak věříme, nás sleduje z hůry a že je spokojen s účastí i se zájmem o dobrou knihu, která dnes tvrdě zápolí s internetem a také s lacinou komercí. Pepa Fouse, kterému děkujeme za to, že osvěžil naše rokování tady a oznamování cen, trochu poezie, zaslouží veliký dík.
stejně jako Václav Moravec, za tu spolehlivou moderaci. O Honzovi Haladovi ani nemluvím, to si ty díky vyřídíme potom interně v rámci klubu autorů. Sluší se zakončit nějakým slavnostním způsobem. Řekl bych, že v tom úsilí pomáhat na svět dobré knize, rozšiřovat zájem nakladatelů o hodnotnou knihu a také řady čtenářů, že se řídíme tím, co už před mnoha lety vyjádřil ve své básni jen dál Jan Neruda, když nás vyzýval. Z bouřného času jsme se narodili a krok za krokem v bouřných mračných dnem stříc hrdě vznešenému svému cíli, žij klonit se jen před svým národem. My věděli, co na nás cestou čeká. Byť hrom však pil a mráz nám v kosti vál, toť jenom česká hudba odevěká. My při ní půjdeme kpředu, dál, jen dál. Samozřejmě jsme si také vědomi toho, co v téže básni připomíná, že den žádný dvakrát se nenarodí a čin dvakrát nezraje. A že tedy je třeba neustávat úsilí a pokračovat práci. A smysl toho všeho mi dovolte rovněž připomenout ve veršové podobě. Jsou slunné dny, jsou vichřice, jsou skřivaní a jsou i vrány. Dneska tě zdraví ulice, zítra se vlečeš poplivaný. Život jsou polibky i rány. Chladivý vánek, žhavá pec, mazlivá obětí i ostré hrany. Život je přesto krásná věc. Hezky. Skvělý, Karlo, ty jsi bomrák. Největší bombardák. Největší bombardák. Vidíte, jakého máme předsedu. A to je předseda klubu autorů literatury Faktu. Tak já Karlovi Richtrovi děkuji, vám všem děkuji za účast a těším se, že se opět setkáme na 15. ročníku udílení cen Jaroslava Ivanova a města Jaroměř Josefov za literaturu Faktu. Děkuji, přeji hezký zbytek dne. Nashledanou. Vážení a milí diváci, dnes jsme přijali pozvání pana Josefa Spouska a klub autorů literatury Faktu na svět knihy. Myslím, že to bylo milé setkání a pan Pousek vám řekne víc a tak. Je to. Myslím si, že Cesty k sobě je krásný název pro televizi a vůbec pro život. Ty lidé mají cesty k sobě hledat. A já je hledám pořád, protože když vystupuji, když píši knihy, všechno, co dělám, tak mám radost z toho, když jsou ty knihy čteny, když na mě lidi chodí a když mi píšou krásné dopisy, například Fousku, s tebou je nám dobře, ty jsi nám pomohl, ty jsi nám dával naději, protože já tu naději dávám nejen lidem, ale sobě. Nejen sobě, ale i lidem. Všeobecně tak se to točí dokola, protože si musíme na tom v životě pomáhat, protože teď mi bylo nedávno 75 let a já cítím, že jedu v té poslední čtvrtině života a proto by byla hanba, kdybych neříkal pravdu, kdybych se snažil být lepším, než jsem. Byl jsem pěkný sičák v životě taky, ale pokládám za vítězství to, že mé knihy lidé čtou a dávají naději. A proto jsem napsal teď svoji knihu, nesmím říkat poslední, moje žena mi to zakázala, a říká, ještě další knihu napíšeš. A napsal jsem 29. knihu, kterou jsem nazval Fouskův svět. A je to vlastně životopisná kniha a napsal jsem si tam nelhat, nepomlouvat, žádný bulvár, žádný drby, zkrátka tak, jak jsem ten život prožil, ho píšu, bez ješitnosti a můj vnuk, můj syn, moje vnučka, moje žena byli kritici. Když jsem něco napsal příliš velikářskýho, tak říkali, dědečku, tatínku, Pepiku, tady se vytahuješ, tady to není správný, tady se lituješ, to taky není správný.
tady to bylo trochu jinak. A takže tahle, já jsem jim, nikdy jsem se s nima nepohádal, automaticky jsem to vyškrtnul, i když jsem sám byl vždycky samorost, který nerad snášel moc kritiku. A napsal jsem předmluvu před tu knihu. Napsal jsem svůj životopis sám, aby ho jednou nenapsal ten, kdo můj život neprožil. Tak to je krásný. Teda. A ten, vlastně kousky z toho životopisu, Fouskův svět, zazněly i na Českém rozhlasu 2, Dobré jítro, nedělní dobré ráno. A později teď přes 3 roky už pracuji na rozhlasu, který se jmenuje Český rozhlas Plzeň. A na té Plzni se to jmenuje zase Fouskův svět. Jsou to takové bloky básně, někdy epigramy, někdy texty a fétony. A vždy je to ze života, to je čím více stárnu, tak jsem, a hlavně po tom maléru ze zdravím, co jsem měl, spravil mi Pán Bůh srdce a profesor Vaněk a lidé na Karláku, na kardiochirurgii, a já si říkám, byla by hamba, kdybych psal něco, co není pravdou a lhal, protože ta kniha tady zůstane, věřím tomu, chtěl bych tomu věřit, a bude to vlastně taková zpráva o mé cestě životem pro mé přátele, pro moji rodinu a pro to, proč bych tam fabuloval a lhal. Já si myslím, že trochu upřímnosti neškodí, ale nepíšu tam o soukromných věcech takovýho rázu, aby se z toho stal nějaký takový podivný paskvil, to nechci, protože vím, že lidé kolikrát mají rádi reklamu, a když tam je co špatného, konfliktního, a kolikrát se radují i z utrpení druhého, to mi mrzí, že teď hodně věcí se prodává kvůli tomu, že tam je hodně neštěstí druhých, a já chci, aby tam bylo, i když jsem ten život žil často nemocen, problémy, na školy jsem se nedostal, nebrečím, nelituju se, zkrátka bylo to tak bejt. Od 14 let jsem byl dělníkem, dřel jsem o celárnách, v plynárnách, projel jsem kus světa, do divadla Semaforu jsem se dostal ve 40 letech a mrzí mě, že Slávek Šimek a přátelé můj, bratr můj a lidé kolem mě, táta, máma, nevědí vůbec, že píšu knihy. Že jim je nemůžu se jim pochlubit, abych jim řekl, to napsal ten kluk, který říkali, že skončí někde. Já jsem byl v hospodách na stole s kytárou, pil jsem rum, zpíval jsem, měl jsem rum, že se lidi baví. O tom všem v té knížce píšu, protože kdybych tam napsal něco jiného, tak je dost žijících lidí, kteří by řekli, pozor, ten Fousek lže a já lhát nechci. Podle statistiky tady mám pár let života a proč lhát? Můžu se denně podívat do zrcadla, byl jsem vždycky nestraníkem, v žádné straně jsem nebyl a nebudu, protože každá strana je stejnokroj. Já chci jedinou stranu, kterou uznávám, to je jich, tam je teplo a poctiví a dobrý lidi. Každý máme chyby, ale je fajn, když si to lidé dokážou říct navzájem. Já mám pořád kolem sebe hodně lidí, kteří mi říkají pravdu, rád je poslouchám, nepatřím mezi celebrity a VIP a hraju sám po té republice s kytarou v ruce a vyprávím lidem, a vlastně jsou to takové zpovědi a je to všechno vlastně Fouskův svět. Já vám děkuji, že jste přišli do Fouskova světa. Já bych jenom dodala, proto vás, pane Fousek, mají lidi rádi, že píšete nejenom o sobě, ale s humorem o všem ostatním, o všech ostatních, jo. A to si málo kdo se to troufne, anebo umí, že jo? No, málo kdo umí. Já bych ještě vám, no. Já děkuji za to, ale já si myslím, že pracuji hodně kvůli tomu taky, že Romain Rolland řekl, spisovatel, práci proti smrti, a já jsem si napsal, lepší je zemřít ve vlaku, než na nástupišti. Dokud člověk jde, tak vím, že ten svět je divný, denně slyšíme, je nejistý, nevíme, co sem přijde zítra, jaká bude situace, Evropa je kotel, vody vřící, ale přesto každý den je fajn. Já jsem v nemocnici napsal tenkrát, žádný den je špatný, pokud je člověk živ, i když vím, že už není všechno, jak bylo dřív. Lecos mi v těle bolí a slabne můj zrak, a když si nevím rady, modlím se kolikrát,
aby to dole bylo lásky a štěstí víc. Když tohle lidem chybí, tak není vůbec nic. Já bych jenom chtěla dodat, že jsme pozváni na podzim na autogramiádu pana Fouska. Děkuji, můžu? Ještě osob. Já vás můžu pozvat osobně, ještě nevím, kdy to bude, jak to bude. Je to kniha, kterou jsem psal leta a vlastně celý život. Budou tam i věci, které se objevily v těch předešlých knihách a teď to bude všechno dohromady stmelené, to slovo. A sice bude to taková ukázka mého života, mého myšlení, na co myslím, všechno to bude vlastně životopisný a nebude to polopatický, protože bychom zažili v životě hodně, tak v začátku je to chronograf opravdu dobře dělaný, od narození všechno, ale do toho píšu ty vztahy k životu, tatínek, máma, spoustu utrpení, které měla naše rodina. Kolem nás padlo snad 16 lidí divným způsobem, zahynulo a já jsem si říkal, už mám právo na to napsat pravdu o svém životě a je to spíš, byla to kronika, která se jmenovala původně Z hutí do semaforu, kde jsem nikdy netušil, že bych se dostal z ulice do divadla Semafor a dnes, když tam mám tu čest u pana Suchého hostovat, napřed Miloslav Šimek mi přivedl a teď už není zde mezi námi, kouká z nebe, tak já tam občas hostuju v Semaforu, chodí na mě hodně lidí a já mám z toho veliký pocit, protože jsem kluk z ulice, z Kladna a že budu na tom slavném divadle hrát. Hraju tam s velikou pokorou a přiznám se, i když jsem projel kus světa, tak tam mám vždycky trému a tam se mi sevře srdce a říkám si hlavně, aby vydržel ten bypass. Zatím to drží a jsem rád, že jsem tady. Protože můžu lidem dávat naději a potkávají mi lidi, cizí lidi, zdravějí mě, ale abych nedělal ze sebe matku Terezu, jsou lidé, kteří mě nemůžou ani vidět, tak to v životě bývá, protože pravda se za každého režimu poslouchala špatně a vždycky se najdou ti, kteří, když jim řeknu nějaký ten epigram například, trefný třeba tento, že jo? Ano, pravdivý epigram, tak se vždycky někdo ozve, že jo? Protože nakonec zapomněl mnohé tenhle lid a otvírá zpět vrátka. K moudrosti cesta dlouhá je a paměť ta je krátká. Takže vážení diváci, díky Bohu, že pan Fousek ještě žije a budeme se těšit na podzim na jeho knihu novou a zároveň bude natočena i autogramiáda a pozvání vlastně, že jo, pozvání od vás. Rád vás pozvu všechny, když bude, ještě nevím, vydává to Euromedia, knižní klub, ano, která je mým vlastně domovským přístavem. A nedávno vyšel dotisk, ještě když jsem pracoval s nakladatelstvím, taky skvělým nakladatelstvím Brána, tak vyšlo to nejlepší z Fouska. A pak vyšlo Fousek na cesty z Anděli, Buďme k sobě vlídní a Euromedia vydala Myšlenky na hlas, Úsměv je lék. To je pravda. Pak Cesty za nadějí a ta poslední jsou ty epigramy, aforizmy, která se jmenuje Fousek do kapsy, kde je třeba ten epigram Karla Havlíčka Borovského, jak jsem říkal, vy jste ho natočili. Ale můžete to říct znovu. Vy jste ho natočili, můžete tak to říct znovu. Nevím, jestli ho mám říct. Jen klidně řekněte, můžu? Aby si to lidi zapamatovali, jo? No tak, no. Milý Karle, buď rád, že ti padla. No. Tady by tvá inspirace hodně rychle zvadla, až bys poznal politiku plnou faulů, plnou kliček, byl by ti houby platné, že jsi slavný pan Havlíček. Pak bys neměl žádnou sílu satirické verše psát. Už tě vidím, jak bys prchal dobrých senů zpátky rád. Já jsem to poslal panu Havlíčkovi, ani jednou mi neodpověděl. Děkuji moc krát, budeme se těšit na příště. Děkuji a nashledanou. Mějte se rádi lidi, jsme tady na chvíli.